Dobrý den, duchové internetu. Vítám vás u této hry, kde jste dvě lítající hlavy nebo prostě asi duchové ve skole a snažíte se zabít za pomocí kouzel a tím, že se vyděsíte. Jak si nepamatuju, jak se tohle hrála? Tady myslím, že si mám jako vybat, co chci, nebo ne, co tu bude, vlastně, bude z toho stylu. Ve které zde jsem byl dost dobrý, možná i najdete na mém kanále. Každopádně dejte like za to, že jsem tady vzal pas. Ve které zde jsem byl hodně dobrý, ale jak si už si to moc nepamatuju. Vím, že se tu dali kombinovat věci a zde jsem měl hodně rád ty fialové. Dobře. Dobře, můj nepřítel je tu. Si obacnou je o to ve stejné místnosti. Co se můžu zeptat? Duchové internetu vlastně... Vlastně co se děje, já jsem zmatený. Ta hra za muza. You have been Dobře, duchové internetu, tady si můžete takhle udělat jako... Každopádně duchové internetu, jak zkusíme to znovu. Jak nás to odpojilo, a nějak si víc nepamatuju, jak se to hrálo. Tak se to jako najde tu moc na potu a pol století, moc na té doby. Duchové internetu, a co nám to nějakou hru a jsme se vení tentokrát. V duchové internetu se nám to půjde líp teďka. Teď jdeme na to duchové internetu, jak se to sakra hlalo. Tak zbal jsem tady detektor pasti, aktivujeme tady je síně, nevím co to bylo, jo to nám ukazuje loot. Tady... Tyhle ta sínka je fakt hardcore lidi. Počkej, nějaké kombozy bychom urobili a... Tak, můžeme udělat, tady je můj orb. Teďka to uděláme a kam ten orb mám... Tady. Tak, tady hodíme. Asi jsem na ty dveře dal past, nevím. Tady si vezmeme toto a uděláme rovivý plach, ten co si pamatuju, tak je dobrý. A vyhláváme duchové internetu. Rovivý plach, co si pamatuju, tak je celkem fajn věc. Tak si lootíme dál, tady to nemusíme zjít, tady to nemusíme zjít, nemusíme ten vývý plach jistě. Tak, počka to, ten kokot, on na mě udělal buff lidi. Já fakt nechápu, jak se to mohlo tak dojebat. Ale jak se to stalo? Dáme tu zvonesek, ty vole. Tady ve té místnosti mám dva orby. A... Teďka to je, myslí, že je něco, co... Jo, to je fajn, to co si pamatuju. Teďka, jak si posibuju oltář, ale... Si tu mám dva orby, ale jako zádený. To si ten týpek zase odpojil, nebo mě to odpojilo, nebo... Tf? A jo. What the f...
duchové internetu nějak, myslíte, že si jako nezahrajeme, když si budeme hrát s někým přímo? Nějak, nevím, prostě z nějakého důvodu furt si tu jako odpojí ti lidi, nebo já nechápu, jak co se děje. To je jako what the fuck. To dosti divné duchové internetu. Dal bych tomu jistý jeden pokus. Jestli to nevyjde, tak no. Tak je to blbé. Duchové internetu, dejte like a odběr za to, jak to neustále padá. Nebo stasíme kontakt, nebo nevím, co to sakra je zase. Duchové internetu, tu se kam pausto, jaký spíš to jako nevede. Takže dejte like, odběr, sdílejte toto video a možná to je tvého jistě, kdy já to sím s někým, nebo nevím, adios.